Dobré ránko, děvčata. Dneska jsem opět ve spěchu, protože Pája zahlásila, že v 10:30 mám být v Chlumci. Já jsem navrhla přelouč, ale vzhledem k tomu, že chci být v poledne doma, že jo, tak jsem jí napsala, jako jestli 10:30 není moc pozdě. Tak se to přesunulo na 9:30, no a klasicky, že jo, když mám někam ráno jet, tak co myslíte, ten malý ochechulák zase v noci si tam s něčím hrál, takže nás zbudil. Pak samozřejmě jako jsem nemohla hned usnout, takže jsem se zbudila až 7 hodin. No. Co pak velký zvířata, ty mám nakrmený hned, ale ty malý to furt ofrkujou sem, tam ten tluče tohle, ten tluče tam toho, ten překlopí misku, ten do ní šlápne, ježišmarja, to je 8 koček, už je hodně jako. No, takže nemám čas na žádný vykecávání, protože s Pájou jedeme nakupovat. To hurá. Pája, koukám, je tady, sleduje, jestli se vypravím včas. Ahoj, zlata. No, 8:12, no. Tak. V 9 musím vyrazit asi tak, no, tak to snad stihnu. Vezme něco se mu na sebe, protože podle mě už se zase jako připravuje mega vedro. Právě proto chci být brzo u bazénu, protože já už si chci, děvčata, užít léto, to je prostě šílený. Já jsem říká Páje, tak teď se setkáme a dneska je 16. a teďka prostě 14 dní si beru dovolenou, nebudu vysílat, nebudu nic, nikoho nepustím do baráku, nic. Včera přijel nečekaně Johan, já jsem vám chtěla udělat bazárek a něco, přijel nečekaně Johan. Tak jste viděli ty vrata, jo, vytůněný, no tak z těch jsem úplně, ty jsou tak boží. Jako to fakt nikdo nemá, jako černý plechový vrata s černýma lepkama. Běda, jak to někdo skopírujete, tak vám přilítnu a ty vrata vám sunám. Tak ty jsou hustý a zevnitř jsou ty kříže, jako aby jsme je viděli. Ty lepky, to je protože, že jo, to zase byly jako, že Jošíček je kdysi vyrobil a furt se, jako jsem je měla jako skovaný. A víte, jak já mám to pravidlo, že buď se tomu musí najít jako využití, anebo se to musí dát jako pryč. No tak tohle využití přesně do těch děr v těch vratech starých, jak byl ten takový debilní designek, no tak tam úplně přesně padly. Takže včera tady chlapci vymýšleli, jako, jak je tam přidělají, tak je tam Johan měl svářečku, protože jsme potřebovali, aby přivařil plot, jak se vám říká, že to uříz krátký, tak to tam musel přivařit. No tak jsme je tam přivařili. A jsou teda jako boží. Ještě jsem se malinko donatřít na černo ty tyčky, na kterých jsou přivařený. Ale tak to je jako hustěrno. Ty jsou fakt jako boží. Ježišmarja. Nemůžu si vzpomínat. Aneta. Já mám furt Aneta, Andy, Andrea, to je pro mě jedna věc, takže já se snažím jako se vymyslet, který to jméno vlastně to je jiný nebo tak. Tak prý, no k vám asi moc lidí nechodí a říkám, jenom ten, koho k nám pustí naše vrata. Oh, protože naše vrata selektujou, koho se pustí a koho ne. My jsme fakt jako Adams Family. A z druhé strany máme ty kříže, to máme jako k nám, aby jsme viděli my. Ty lepky, ty jsou venku, protože ty prostě sedějí do toho designu, jo. A Johan to dělal a prej. A tady takhle napíšeme, přijímáme objednávky. Krásný den, Cindy, vrata nádherný a koník překrásný, jste šikulky. Nikčo, vy jste psala, že si berete ten bazárek, že? Jste to vy? Děkujem. Nejste to vy, kdo jste mě poslal ty lepky? Ne, to... Niko, no, nejste to vy? Jak jsem teďko vám je tam ukazovala a to... Ježiš, jak to zase, počkejte, já jsem říkala, to Lucka, ne, Nikol. No, já jsem fakt úplně mimo. Co to tady nemám? Černý chlupy nějak svůj před. Jo, a jinak děvčata, jo. Teď jsem koukala na Aláč, jo. A zjistila jsem, že prostě nějaký DIY je už úplně pase, jako jo. Hele, když existuje AliExpress, tak prostě DIY je zbytečný. Jo, koník je krásný, no.
koníček už nabírá a ty budou takhle dva ty koně ještě u toho nad tím. A už máme i tu předzahrádku, Jeník už ji srovnal, už jenom potřeba fakt jako vymyslet, co s ní, jo. Já bych tak ideálně zabetonovala. A to taky není blbý nápad, proč já ji nezabetonuju? Ne, já jsem ještě takhle, já jsem říkala Jošíkovi, že na ní uděláme náhrbní kamery, jako na té předzahrádce, že tam uděláme. Jakože tam uděláme hřbitov pro naše zvířátka a prostě všude uděláme kříže a náhrobní kameny, aby to bylo jako ještě takový autentičtější. No, takže jako uvidíme. No, to je prostě, co mě teď baví. Já teď mám největší starost, kde sebrat ateliér. Prostě, abych si tam mohla všechno rozložit a začít vyrábět různý jako věci. I přesto, že jsem zrovna teď řekla, že nějaký DIYování je v době AliExpressu, hlej, nesmysl, jo. Tak vidíte, jak já si protiřečím teď. Jaký já jsem blbín. No ale určitý DIYování naopak není nesmysl a do toho se chci já pustit. Musím vám říct, že teda jako včera už mě bylo úplně normálně, děvčata. Není to vedrem. Ten stav, co jsem měla, není určitě vedrem, nebo aspoň to není normálním vedrem, protože včera už zase bylo vedro odpoledne. Jo, z ničeho nic. Dokud tady byl Johan, tak bylo fajně. A ještě jsme si říkali, je, to je tak příjemně, jako půjdeme jezdit. A najednou prásk a zase vedro, ale hrůza. Ale nebylo mě nic. Užívala jsem si zase fakt jako léto u bazénu. Ne, to nejsem já, sochy koníku budou taky na vratech. Budou takhle. A vy nejste ani ta, co teď psala, že si bere všechno. To taky nejste vy. Nebo ta, co nejste vy, co mi poslala ty lepky. No ty bych si mohla dneska vzít, ale oni jsou v prádle. Nevím, co si vemu na sebe, děvčata. To je právě to otravný. Ahoj, ty jdeš k nám dokoupil mi. Jsi si Maria. Jsi si dějte. Vyšel do koupelny, už zase odchází. Budeš sedět mezi dveřma? Na co tady čučíš, jako? Na co tady čučíš? Ty chceš být ve vysílání. Tak pozdrav adoptivní matku, tetu Marušku. Hřebičku, to je šílený, co ten hřebík, vidíte to? Ale on se s tím vůbec jako netrápí. No, co tady koukáš takhle? No a takhle furt kvičí. Když něco. Jako furt ne, jo, někdy je i ticho, ale furt takhle kecá a kvičí a furt se něco stěžuje, tak děti. Maminka se vrátí ku své práci. Ne. Jo, a to jsem vám to chtěla říct. Jo, to DIY, o čem jsme to mluvili? Jo, takže se udělalo to vedro. O čem jsme to mluvili? Já nevím, o čem jsem to mluvila? Takže se udělalo to vedro. Jaký bych si udělala, když nevím, co svému na sebe, to je těžký si dělat nějaký zběsilý stíny, že jo? A Míša je tady, tyjo, co bych si vzala na sebe? Šortky. A k tomu něco, v čem mi nebude vedro, a to je co? No já si vždycky nakonec vemu bílý triko. No a to je další věc, že bych fakt postup miliontý říkám, že bych si ten šatník, co když já si tohleto dám do vnitřního koutku, tohleto bílý, jaký potom by to bylo? Tím bych vyřešila ten věčný problém toho světloučkýho tady stínu na to. A zase jako aby tam nebylo moc toho těžkýho lesklýho. Zdravím Cindy, já vás vidím, Míšo, já vás taky zdravím, já jsem vás viděla, že jste přišla. Akorát jsem vás nekovo komentovala, to je co? Je skandál. Jo, nějaký ty zelený jsem chtěla, to bych jako mohla, ale já nemám prostě to jako fakt často vymýšlet. Takže děvčata, to bude nějaká klasika oranžáda, takhle z týhletý mojí zajetý asi paletky, to bychom teoreticky jako asi mohli na to vlítnout takhle. Jo, nějaká jako oranžára, která se bude ke všemu hodit. Minule jsem zase na nějaký fotce viděla nějakou rtěnku, která se mi líbila. Byla taková nějaká jako do oranžáku. Podle mě to byla spatlaní na něčeho. Ty bláho, a tohle to je můj šikmej štětec. No, a on je takhle zaprasený. To je naprd. Šikmej to je ten jako tady. Jo, na tohle. No, vypadá to, že není až tak zaprasený. Co já tam mrazím?
Memories, tadyhle. Tohle je fakt asi mnou nejpoužívanější paletka. No děvčata, jo, takže, jo, tak Elva, k čemu ještě se vrátím, jo, takže bylo včera vedro, jo, ale nic mi nebylo, prostě jsem si užívala bazén, nevím, kolikrát jsem tam vlezla, plavala jsem si, toto, tamto, takže, jako to asi nebude úplně jenom vedrem ten stav, a i na YouTube pár holek psalo, že to mají taky, že jsou úplně vyřízený, takže děvčata, já si myslím, že to není jenom jako vedro, že to prostě, buď to byla nějaká kombinace prostě než úplně k změna počasí, vedro, nevím co, zima, vedro, nebo co, protože, nebo nějaký ty tlakový změny, no jako si to představte, včera jste úplně zdvihl se vítr, černý mraky, jo, tak jsme rychle všechno uklidili, aby zapršelo, no, tak to bych byla, to by fakt mě nasralo. Zapršelo 10 vteřin, 20 kapek. A tím to zhaslo, jako jo. Nejenom to, že jsme všechno jako uklízeli, ale že kurňa nám to dá tu víru, že zaprší. A hned to zase jako zastaví a přestane, jo. Tak to opravdu bych se posrala z toho. To je jak básníci přicházejí o iluze a venkovaní o vodu. No jinak vám musím říct, že teď jsem jako normálně najetá v tady těch kosiněných tričkách, jo. Večer ty šatičky. Včera ráno jsem měla ten New York, to New York triko, co bohužel už není New York, tak ho mám na zádech. To vepředu je krásně růžový. Dneska mám tady to s džojčkem. Ani to druhé ne. Jakou barvu budou mít, myslím, suchý koníku? No asi, já jsem jako samozřejmě říkala, no a jako jestli jeden bude černý, tak druhý musí být bílej, protože jestli jeden bude černý, tak to je jako safíra, tam musí tam být i džojíček. A Jusko jakože něco frflal, takže úplně nevím, no, asi černý, no. Ale fakt bych jako ráda, aby tam byl i džojíček, no. Což teda nevím, jestli se mi zadaří. S tímto jušíkovým postojem. No a jako, to jsem vám chtěla říct, děvčata, že já už bych fakt chtěla mít jako léto, jako prostě, když jsem na dovolený, tak mě nikdo prostě nevolá, nikdo mě neotravuje, nikdo po mně nic nechce a já jsem takový kus léta prostě neměla. A teď mám poslední šanci, tak jsem říkala Páje, no tak jo, tak si sejdeme. No asi jako myslela, že já se na ní netěším, ale já jsem jí několikrát psala, že moje představa našeho léta je, že budeme chodit po kavárnách a na výlety a tak, no, to bohužel Vája, když jde na výlet, tak mně by se to nelíbilo. Po kavárnách chodí zřejmě s někým jiným. No, ale to je v prdeli, no. Takže jsem si říká, že aspoň teda si dám jako 14 dní prostě úplně jako, že všechno počká. Jako víte co, protože jako to, že jsem doma, to, jako, jo, to je jako taková věčná dovolená, ale když furt musím stejně se s něčím jako osírat a vysírat a něco řešit a tak, tak to jako úplně nemáte ten pocit, jako. Jo, někdy prostě máte pocit, jako, že já si chci být jenom jako doma, jako bez takovejhle těch. Tak holky, ta rašilovka, já vám nevím, jak já jsem jí to dělala, já se snad budu muset znovu to někde zopakovat, když jsem jí dělala poprvé. To byla hodně, jako, no teď asi je hodně. Já se pak na to zvyknu a hodně, už budu mít chytit tadyhle, jo. To už nebudu mít ani kruhy pod očima, to já zase dobrý, no, že ji budu mít takovou pěknou,
že mi sklá i kruhy pod očima. Prostě děvčata, se mnou nikdo do těch kaváren do prdele chodit nechce. Já se s to poseru. Prostě se mnou nikdo nikam chodit nechce. No jo, tak není divu, no. Není divu. Já jsem nad tím přemýšlela, jsem si říkala, kdybych neměla ten Aspergerův syndrom, tak bych lidi srala, protože jako se na to podívejte, na co šáhnu, to mi jde, teď dělám prdel, jako, ale jako fakt jo, když většinou mi všechno jde, a když mi to nejde, tak já to prostě jako nedělám, a tím, že to nedělám, tak ono to vypadá, že jako mi jde fakt všechno. Ale tak jako myslím, že jo, že jsem jako docela tak celkově jako nadaná. Říkám si, nejsem ani nějaká úplná vůbluda, nejsem žádná modelka, nejsem ani žádná jako vůbluda a tak. Si říkám, no kdyby mě ten život nenadělil ten Aspergerův syndrom, tak bych lidi srala. Tak on mě pro jistotu nadělil Aspergerův syndrom, abych lidi srala už jenom tím, že existuju. A zbytek už je jenom jako bonus k dobru. No chápete to? On prostě si asi řekl, ty žádný lidi k životu nepotřebuješ, do žádných kaváren nic nemusíš a jdeš tak sama. Jo, já jsem si teď, jako včera jsem se rozhodla, že budu jezdit sama do kaváren. Že si vždycky do nějaký jako zajedu, sednu si tam. Já hrozně ráda sedím ráda v restauracích. A hrozně ráda sedím ráda. A sedím sama v restauracích a tak. A čumím a tak. Vždycky, když jsem v Japonsku třeba učila jako češtinu a takový, a angličtinu a italštinu, tak nejradši jsem měla to mezidobí, než přišel jeden student a druhej a tak. Když jsem jako mohla jenom tiše sedět a zírat a něco si sepisovat. Kdybyste viděli, co já mám na ubrouskách Mouder, jo, to byste normálně chápali. Píše Katě, dobré ráno, teď jste to vystihla, pohoda bez domácích prací, kávička, pohodička a večer zpět do svý postele, tomu se říká dovolená doma. Ne bez domácích prací, to jsem neříkala. Hele, máma, schrudi mi, mámo, schrudi mi. Tak co je s váma? Co už to máte za ten projekt, pro boha miliardovej? Už nám to prozraďte, ne? Nebo co? A z toho taky něco tady máme? Naše publikum? No a pak si tam vyřeknete, dej si to tam, to jo, prstem to lesklý, no to já si to tam dám a černá linka je ta tam. No, to jsem zvědala, jestli Pája přijede v tom make-upu, jak jsem včera říká, že ji chci takhle vidět, takovýhle make-upu pořádně. To by byla tak krásná, že by mě nasrala. By oslnila celou ulici. Pája, když se vystajluje, tak všichni padají úplně omdlívají. Protože je krásno, nejkrásnější. Jako vážně, to myslím vážně. Se se myslí, že jsem prdel nebo nic. Je překrásno. Má všechno dokonalé, krásně se usmívá. Zatímco já se tvářím jako vrah, který zrovna nenašel oběť. Že bych si dala děvčata oranžádu. No ale mám teda očiska. Jo, dnes jdu taky sama na kafe, respektive na snídani. No, to je nejlepší asi. Nemusíte na někoho čekat, doprošovat se nikoho. Tak. Což vy asi nemusíte, předpokládám. To je jenom můj případ. Ale už jsem s tím skončila. Nic takové se dít nebude. Budu si chodit sama. Na to je. Udělám asi nějakou Karoli maskavku. A teď mi řekněte, co si jako... Já to vám jako musím říct, jo. Já když jsem si teda poprvé udělala ty... Laky tady před chvílí byl zlato. Ty akrylový nehty, teda, jo, ty akrylový nehty, tak mě vydržely 3 týdny, jo. A vlastně ulomily se jenom ty jejich debilní měkký typy, jo. A včera jsem teda celý nechty jako sundala a Jošík, jak jste viděli, Jošíkovo studio,
tak mě udělal nechty, jo, protože, no, to je prostě, to je brnkačka, jo, to je v pohodě, jsem to viděla, já vím, jako rozumím tomu, všechno umím. Tak první se mi ulomil už jako večer, jo. A já, tak jsem se upravila. No, asi teda budu muset se podívat ještě na nějaký ty videa, ale takhle, jo, ty fakt, od toho na Ninels už bych si nekoupila v životě nic, jo. To teda fakt je sračka nad sračku, jo. Ten jeden z těch akrylů, ten tvrdne tak rychle, ještě s tím debilním laciným štětečkem, ne, že to je ten kvalitní štěteček, to tvrdne tak rychle, že prakticky jako to přiložíte a už je to stvrdlý, jako jo. Takže s tím se nedá jako vůbec nic, tak jak vidím ty větnamky, jak si to tam jako ťufňají, no to ani náhodou, jo. Jošík byl úplně běsnej, říkal, no to je strašný prostě. To tvrdne jako úplně hned. Hele, tak dávám patlavku od Karoly. Tuhle tu růžovou. A na to teda dáme co? Třeba tady tu mekovku. A je to prostě fakt krásná mlaskavka, to je neuvěřitelné. Sledujte, tohle to je, jak je teda zátlaný. A teď tady tím se to, to by bylo fajn přivolat si pořádný D4-čkem. To vše na zadním dílem evokuje svěží bouřku. Je tohle jako jo, nebo o té vůbec nebo čemu mluvíte? Kdo to říkal o přivolávání D4-čkem? Někdo to říkal, tady mě to uniklo. Já nevím, proč mě tohle nenapadlo dřív, jako s tím. Ne, ani chozením sama. Já jsem dřív chodila takhle sama, no mám taky jako, co mi zbývá, že jo. Už jsem dost stará na to, abych takovýma blbostma se přestala zabývat. Jo, k tomu DIY, děvčata. Tak nějaký DIY smysl má, jo. To jsem už jako pochopila. Včera jsem si umyla ty vlasy, tak uvidím, co s nima, no nic, no prostě zase zastrčím do toho. Tak, hele, 8.32, no výborný, tak to mám dobrý čas. Co za starý kvílíš, kde? Co se ti zase děje za újmu? Jo, včera jako děvčata, miláček, nám utek ven, jako do voliér, jo. Sedíme u večeře, najednou proletěla koko a tenhle terorista zeň, on mi asi bude terorizovat kočky, jo. Včera už dostal jako výstrahu, že on nevím proč, asi teda to vypadá, že terorizuje jenom ty černý, jo, že koko a máme stojí a čumí, asi slyší, že o něm mluvím, koko a čibušku normálně po nich jako startuje, jo, ale on možná si chce jako hrát a neumí to, a nebo ještě, o tobě mluvím, no, strašidlo, a nebo ještě má v sobě moc testáku, že by jako... Jo, podívej se, budou myslet, jak tady kvílí, že ti tady někdo něco dělá. Pojď sem. Pojď se ukázat děvčatům, hele, s hřebíčkem svým. Nevstekej se. Ale, podívejte se na tu jeho houbičku. Ne, nechce být v ruce. Někdy jako jo a někdy ne. Co je jako? A co pořád kvíčíš takhle? No nemůžeš jít ven, máš hřebík. Až nebudeš mít hřebík, tak si jdi kam chceš. No s hřebíkem ho nemůžeme pustit. Ach jo, tak jo, děvčata, miláček. No, miláček je, když jako v noci spinká, nebudí rodiče a když neterorizuje své sourozence. A Charlotte se s ním nesede, tam ho řachne jednu. Táně furt vrčí, ona je peběsna. Jenom ho vidí a už ho řve. Ale jako fakt, jako řve, jo. Ona fakt jako... Koukám ještě na tu hubu, že v té koupelnicky ta tuška jako vůbec není vidět. A pak vylezu. A třeba tady taky vypadá normálně. A tady takhle na té kameře vypadá jako... Jakože moc. No tak co ty oči? No, dobrý, dobrý, dobrý. Co je? Zavři hubičku. Já mu furt říkám, zavři hubičku, že on ji nemůže zavřít. Zavři hubičku. Zavři hubičku. Vypadáš jako kočka z polštáře. Tak děvčata, já se jdu oblíkat. Bychom mohli jít teoreticky úplně takhle, že jo. Tyhle trička jsou teploučky. Jojíček.
ještě přemýšlím, že tomu ufiknu ten rukav. Mě začaly úplně vadit tyhle normální rukávy. Že když to jako neustřihnu na takový ten hezký, ten, nebo takhle ohrnutý, to je taky hezký. Vidíte ten rozdíl? Ty normální rukávy mě přestaly. Ta kombinace make-up a barva trička je fakt krásná. Jo, když to nějak úplně spolu nesouvisí, nebo jo? Tohle tričko je takový, já nevím, jestli to má večerna, on bych viděl, že to je taková šedomudra. Teď se vyjevil z něčeho, tak se vždycky z něčeho vyjeví, jako, že se asi takhle pohnu, nebo takhle jsem udělala tím tričkem, jak se vždycky vyděsí něčeho a utíká. Je to pošup. Na noto. Tak já jdu, děvčata, nemůžu se vykecávat. Čau.